Dámy a pánové, po strašně dlouhé době tady máme normální video. Tím chci říct, ne jako nenormální, ale jako normální. Tím pádem, jakože to nemáme, to nemáme. Jakože to není úplně roleplay, spíš to není vůbec roleplay. Dámy a pánové, dneska tady máme Tycoon na Puppy Playtime a jdeme na to. Já to nebudu zdržovat. Fakt hodně z vás, ježišmarja, už to tady nakupu. Hodně z vás se ptalo, proč teďka točím furt roleplay. Já jsem si řekl teda, že jo, je to pravda, furt teďka jako vydávám jenom roleplaye, tak vydám také nějaké normální video, nějaké kecací a uvidíme, jak nám to tady dneska půjde, protože tenhle ten Tycoon, jsem fakt zvědavý, co je, protože jmenuje se to Puppy Playtime a je to nějaká kočka teďka zatím, takže takže tahle ta kočka nám tady prostě bude vydělávat. Nicméně, pokud se vám tohle video bude líbit, určitě zanechte like, budu za to moc rád. Pokud chcete více takovýchhle videí a nejen roleplaye, já bych to chtěl podat ten svůj kanál takovým stylem, že já to budu docela střídat, že budu vydávat prostě normální videjka a pak do toho budu ještě komponovat různé roleplay videjka. Takže doufám, že se vám to bude líbit, abych se zavděčil úplně všem. No, moje kočka tady vydělává o 106, zatím jako jsem nezjistil, proč je to kočka, ale mám skoro 2 500 dolarů, tím pádem si tady můžeme koupit nějaké věci, můžeme tady naší kočce, která nám tady vydělává peníze, koupit pultík a s nápisem velkom, který levituje. Televize, OK. No prostě to tady nakoupím asi úplně takhle všechno, nebudu to zkoumat. Co? To jsem nechtěl koupit. Tak nějaký pilíře, jasně, a už to tady máme trošku do těch barev, ale jasně. Puppy Playtime, prostě už to tady máme do těch hezky barev, takže OK, tady jdem postavit nějakou Yugi Vyugi, Hagi Vagi, doteď nevím, jak se to vyslovuje a vím, že hodně youtuberů za to dostává strašný hate, protože každý youtuber to říká úplně jinak a já tomu budu říkat asi Hagi Vagi, nebo já nevím, prostě takový nejjednodušší způsob, jak mu říkat. Určitě to říkám špatně, když tak mě opravte v komentářích. Tak, já si tady vyberu své peníze, které mi tady vydělala moje košiška, jdeme koupit další věci, takže zeď, podlaha, tady pokračuje naše budova, OK, ale pro mě bych tady asi... No, tady už to je asi všechno, protože tady je jenom nějaký VIPčko, jako VIPčko se tady fakt kupovat nebudu, laserový dveře. Za 2000, no tak jo, já to koupím, ať už to mám za sebou. Asi to můžu odemknout, já si myslím, že mi sem asi nikdo teďka úplně nevleze a jdeme pokračovat. Takže další pilíře, jasně, a tady mám nějaký stěny, to všechno můžeme koupit. Teď si jdu vybrat svoje cash and carry. Pohovka, jasně, můžu si sednout aspoň, nemůžu si sednout, tak na co to je pohovka, když si na ní nemůžu sednout, sakra. Tak, potřebuji ale vydělávat rychlejc, potřebuji vydělávat prostě ty keše, že jo, proč mi to vydělává tak pomalu? Nevadí, budu se muset s tím spokojit, jdeme pokračovat, počkej, jakým směrem mám pokračovat, tady, no já jsem začal tady, tak budu pokračovat tady, takže stěny, props, jasně, a security, kamer, jo, jasně, kamery. Bezpečnostní, za 500 a já teďka nemám ty peníze, takže já si tady budu muset vzít, takhle, už na to mám a jdeme koupit kamery bezpečnostní, OK, tak to jsou velký bezpečnostní kamery. 10 000 dolarů finish exterior, OK, jako z mojí rychlosti vydělávání peněz to jako jen tak asi úplně nebudu mít, ale dobře. Jinak tady hrajou docela pohodové písničky, jediný problém je, že já se bojím, že jsou copyrightovaný. No snad ne, jestli budou tyjo, tak moje kariéra na YouTube končí. Dropper, OK, počkat. První náznak něčeho, že by mi mohlo vydělávat peníze, že by, že to jako musím mačkat, aby to jako fungovalo, nebo jako co to je. Tak, teďka jdu pokračovat tudy, za 75, tady jsem koupil, nevím co, gift shop. Aha, jasně. Tak, za 300 páďo tady hezky máme slečnu, která nám vydělává peníze a hezky se usmívá, paráda. Ta nám předpokládám tady bude jako prodávat asi hračky. Oh, tady je vláček nahoře, super. Co tady mám ještě koupit? 750. Už se to tady krásně začíná rýsovat a už mi zase došly prachy. Takže se tady vezmu svý 3000 a půjdu tady dát... Hugi Vugi, jasně, takže už tady prodáváme dokonce i ty hračky pana Hugiho Vugiho, že to zní jak debilně, já vím, že se tak nevyslovuje a to jinak nejde. Tak, tady to vypadá, že je všechno, protože tady je zase ten clickbait za nějaký VIPčko. Už se dostáváme asi nějak dovnitř. Jo, a tady to pokračuje, OK.
Ale mě by zajímal ten exteriér za 10 tisíc. Takže já si asi tady fakt našetřím těch 10k. Počkat, tady je, počkat. What? Oh! Moment, co? Jo, takhle. Jo, to takhle funguje, aha. No, já na to asi zatím fakt kašlu, já si tady vezmu nějaký prachy a půjdu pokračovat tudy. No, tak tady to asi zase jako nakoupím. Oh. Tohle nám taky přidává prachy. Paráda. My hlavně potřebujeme prostě věci, které nám budou vydělávat nejvíce peněz. Takže třeba tohleto, 350 za minutu, že jo? Takže to koupím. To jsou tyhle ty nějaký pásy. Takže to je pro mě nejvýhodnější. A to nám bude vydělat peníze, takže já se to budu dělat, kolik tady mám. Vydělá to rychlejc? Ale jo, jede to krásně. Není tady zas náhodou třeba něco, co by mi mohlo přidat cash? Special Room Gate. OK, tak tam zatím nepůjdu. Spíš až to tady všechno dokoupím, tak tam půjdu. Ale teď asi úplně se tam nechystám. A trochu se toho bojím. Tyjo, to už je docela drahý. To už není žádná sranda. Tyjo, tady máme další část. Tady to je úplně obrovský. Tyjo, jako... Jakmile to bude fakt všechno hotový, tak si myslím, že to bude fakt hustý. Že to bude fakt jako obrovský komplex, ale zdaleka to asi ještě úplně hotový není, no. No, co tady děláš? Hej, co tady chceš? Tady nemáš co dělat. To je moje. Ty si chceš koupit Hagiho Vagiho, tak si kup. Ale za maximální pálku, protože ty žádnou slevu nedostaneš. Potřebujeme peníze. Tam nelez, tam je to v rekonstrukci, tady to ještě není vůbec hotový. Tady nemáš co dělat. Jasně, já koupím jednu věc a už nemám peníze. Ty vole, tohle není fér, potřebujeme peníze. Za 3000, nebo kolik jsem si koupil tady prostě kostky Hagi Vagi. Nebo spíš jenom Hagi. Jo, jasně, ještě za 1500 to tady jako pokračuje. Ježiši Kriste, to jsou taky darmožroutí. Ono, ta debilní socha, tady mě stojí tolik peněz. Za 15 000! Jasně, že tady bude obří Hagi Vagi, mi to bude jasný. Za 15 litrů si ze mě děláte srandu, ne? Pane bože, tady budu 100 let. No, stěny už tady máme asi hotové. A teoreticky tady máme jakoby všechno hotové, kromě té sochy, která stojí 15 litrů. Tak co, už jsem vydělal? Jsem tady mezi tím usnul. Už tady mám 11 tisíc, jo, super. Už si můžu koupit konečně tu sochu. Doufám, že bude aspoň vypadat krásně za ty peníze. Jo, jasně. Takže to je prostě takovejhle chlupáč, který můžu procházet. OK, dobře, tohle mě stalo 15 tisíc, fakt díky, na tohle jsem tady čekal tak dlouho, fakt děkuju, chlupatej Hagi Vagi. Aspoň mám čistý svědomí, že tady už to mám teda všechno hotové a můžeme se tady vydat do dalších místností. Což asi bych šel na tuhle tu stranu. Takže jdu pokračovat sem. Dobře, teď mě to někam zavřelo. OK. Počkat, já jsem chtěl říct, že tady toho zase strašně moc, ale když se podívám, tak tady jsou zase další věci, které mi vydělají peníze. Takže to je dobré. Nevím, jak mi sakra tohle vydělá peníze, ale dobře. Nějaký schránky nebo co? Ale když to říká, že mi to bude vydělávat peníze, tak to samozřejmě beru. A ještě tam bylo, myslím, že se jde jeden nebo dva ke koupi. Jo, tamhle. A jenom jeden, jo. Dobře, no. Tak lepší než nic. Takže tyhle ty schránky, nebo co to je, mi budou vydělávat peníze. Dobrá, to se dá. Ale výhoda je, že zase vydělávám o něco rychlejc, takže tady zase nebudu čekat nějaký ňouma. No, čekat budu, ale ne tak dlouho. Tak, našetřil jsem si 10 tisíc a já vám ukážu, jak rychle utratit 10 tisíc. Takže 1 tisíc, 1200, ale jo, tyjo, mám to tady hotový, super, tak to jsem čekal horší. Dobře, takže tohle úplně nevím, co teda je, protože abych se přiznal, Puppy Playtime já jsem fakt nehrál. Což jako za to se trošku stydím, když jako to hraju takhle v Robloxu, ale... To mi když tak napište do komentáře, jestli tahle ta místnost má nějaký skrytej význam, nebo neskrytej. Zajímá mě to. Tak, vezmu si další cash a jdu se vrhnout do další místnosti. Což je tady tohle. Koridor, jasně chodba, pilíře a pilíře.
a mám zase jenom 2000. Skvělý. Mě úplně nebaví se dostávat zpátky pro ty peníze, protože už to není tak blízko. Hlavně už tady musím chodit různýma chodbama, místnostma a podobně, takže než já se sem dostanu k tomu svýho bankomatu, jinak tohle už radši zavřu, aby se mu zase nikdo nevlítl. No prostě chtěl jsem tím říct, že než se sem dostanu, tak to trvá vždycky věčnost. Já jsem tady zmáčkal nějaký teleport a... Ježišmarja, ono mi to všechno chce jenom okrádat dvomí robuxy. OK, už jsem zpátky doma, super, paráda. Mám tady svoje peníze a mám 18 000. To je dobré, to je dobré. Jdem to rychle utratit. Factory floor, OK. Za 5 000. Pipes. Walls. Jasně, nějaký trubky. Sem se nedostanu, takže jdeme pokračovat sem. Za 3 000. Nějaká místnost. Ježiši Kriste, tady toho je. Tady schody, já zase nemám cash, když jsem měl 18 tisíc. Takhle rychle utratit takovýhle peníze, to je strašný. No řekl jsem si, že vždycky, když půjdu zase utrácet, tak budu mít minimálně 10 tisíc, protože jako s menší částkou už tam asi ani nemá cenu chodit. Takže teďka mám 10 800 necelých, takže jdu to utratit. Za 2000 tady nějaký schody, na ty asi kašlu zatím a budu pokračovat asi tady teda. A tady jsou docela levné položky, jo dobře, jenom jedna levná položka, beru zpátky. A zase nemám peníze, klasika. Ty už tady normálně ztrácím, ty jo, už jak je to obrovský, tak už se tady fakt jako ztrácím. A hlavně než já dojdu pro ty své peníze, tak já už tam mám našetřených těch 10 000, takže to je fajn, to je fajn. Tak, jak budeme pokračovat? Ty jo, tady už je to jako docela drahý, ale... dobře, takže já nevím, co tady mám koupit, sakra. Aha, tohle bude asi fajn, že tady koupím stěny. A mám zase jenom 2000. To si děláte srandu. Já tady budu muset asi chodit s 20, nebo já nevím. Bohužel mi tady vůbec nic nenabízí, jakoby, co by mi mohlo přidat peníze. Potom se zkusím asi podívat nahoru. Hele, na to mám dokonce 1200. Tady jestli náhodou mi něco nepřidá cash, ale pochybuju. Takže co tady máme? Máme tady nějaký stěny. Stěny. A... ventilace. Na kterou nemám peníze! Sakra! Dobře, můžu tady aspoň těch 7000 někde utratit. Můžu tady koupit nějaký... aspoň okna koupím. No jo, aspoň něco. To už mi přijde, že s tou desítkou jako tam nemá cenu chodit. To je strašný, děti, já to tam hnedka nechám. Bože můj, co koupím? No tohle ani nemám. Dobře, koupím. Jo, počkej, tohle by mi mělo začít vydělávat. Yes! Jo, určitě, tohle mi musí vydělávat, že jo, dropper. Tak jsem idiot, proč jsem si toho nevšiml dřív? To mi určitě bude vydělávat rychleji, takže já rychle jdu pro peníze a musím to koupit. Tak, dropper číslo 1 za 6000. Kupuju. Druhej stojí za 12. Skvělý. Fakt bomba. Hele, už tady aspoň něco padá, už tady padají hračky, malý Hoogie Woogie. Yes. Tohle nám určitě bude vydělávat peníze. Tohle nám musí vydělat peníze. Určitě jo. Sice to jezdí strašně pomalu, ale to je jedno, určitě nám to vydělá. Koupím boxy za 3, když mám tu 4. Poházený boxy, fakt skvělý. Takže já ještě budu bordelář. Jelikož nám to tady vydělává velmi pomalu, tak to si určitě nikdo nevšimne. Ježišmarja, kde já jsem vzal tolik peněz, no ty kráso. Vůbec nevím, čekal jsem tady 100 let, než se mi to našetřilo. Nikomu to říkejte. Dobře, tak teďka, když mám tyhle peníze, tak to tady konečně můžu jako nakoupit krásně všechno. Podle mě to rychle zmizí, hodně rychle, takže... ta držka? What the f... Dobře. Ty už mám... Já jsem si vydal 100 000 a mám 38 už jenom. To je fakt skvělý, to je fakt skvělý. Dobře, teď to vypadá, že teda všechno. Jdu se podívat teda nahoru, jdu se podívat sem na tu ventilaci. Já můžu vlízt i do ventilace tak krásně. Jo, to jsem nechtěl, ale dobře. To já když nad tím jakože přemýšlím, tak ty kráso tady tam, ono nám to tady zbývá ještě strašně moc, úplně extrémně moc. Něco mi říká, že mám jít pokračovat ven, ale nevím, asi jo. Tady nějaká podlaha za 9000. Ježišmarja, tady toho je. To mi chcete říct, že já jsem si koupil 100 000 dolarů a já je nemám už. What the f... Co to má znamenat? Dámy a pánové, já jsem myslel, že to zvládneme v tomhletom díle, ale... nestihnu, protože to nejde. Já jsem nečekal, že tady je toho tolik. No, do příštího dílu
našetřím hodně peněz, abych měl do začátku hnedka fakt jako raketu. A v příštím díle už to dostavíme celý. Co vy na to? Když na tomhle videu dáte 1500 lajků, třeba 1500 lajků, tak to vydám hnedka. Do té doby to nebudu vydávat, anebo to vydám za dlouho. Co vy na to? To zní fér, ne? Dejte 1500 lajků a vydám vám to hned. Tohle bude všechno z tohle videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like a my se uvidíme u dalšího dílu. Mějte se krásně a zase příště, ahoj.